Děkuji. Děkuji, úctivě, dobrý večer. Znáte to, když si teď kupujete ty nové výrobky, takzvané smart home, nebo chytrá domácnost, chytrý výrobky, ty Luxy, různý sekačky, pračky a tak dále, tak některý už mají kamery, mají mikrofony, mají reproduktory, mají to, protože je ovládáte těma asistentama, Googlem nebo prostě Amazonem a tak dále, a aby vám mohli odpovědět, že ten příkaz přijali a tak dále, takže oni vlastně, když se nad tím zamyslíte, mají uši, oči i hlas, čili vlastně jsou to věci, které ale smyslově jsou vybaveny skoro jako my. No a teď se v Americe podařilo hackerům nabourat robotický vysavače jedné čínské firmy, která prodává ohromné množství robotických vysavačů v Česku, mimo jiné taky. Říkat jí nebudu, abyste proto hned neběželi. Ale asi ne, ať se dozvíte, co se dělo. Protože ty hackři to hackli a ty Luxy začali těm lidem v doma nadávat. Často to byly rasistické nadávky. Pro mě představa, že chodí Lux nebo jezdí prostě po bytě a zve na mě ty hajzle, co tu děláš, to je něco vrcholně nepředstavitelného, nebo že mě vynadá pračka, i když ty zatím kamery nemají proč. Ale já to říkám proto, že spousta lidí chce tu chytrou domácnost, chytrý dům. Dejte si velký pozor, aby to nebyla sprostá domácnost, sprostej dům. Ještě sprostší, než třeba máte. Je tady pan Odvárka, dobrý večer. Tak jsme tady vlastně všichni. My se dneska podíváme, protože, jak víte, houbařská sezóna. Dobrý den, já bych měla prosbu. Byli jsme na houbách a ztratili jsme se. A vůbec nevíme, co máme dělat. Volají na policii. No a tady u nás jsou právě ty prsata, jakoby. Tak jsme vylezli na strom. Oni jsou kolem vás? Zatím na vás neútočí, jo? No, jdou slyšet a docela se to jako blíží, to chrochtá. Takže, já jak říkám, jeden telefon nechte v zálohe, aby se nevybil úplně, jo? Haló? Jo. Jo, zásah tak policie na houbaření. Kde jste? Jo, už jsme tady. Tady jsem, za váma. Je tam něco? Vydržte, jo? Jestli tady něco není dole. No něco dole, myslí kance asi, nebo já nevím, co tam. Vy jste byli na houbách, jo? Říkám ti, že do lesa do smrti nejdu. Stávku, ne? Říkám ti, že do lesa už do smrti nejdu. Tak, to by bylo všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ivan Vodochodský. Pan Vodochodský, mou dlouholetý kolega, přítel, který je herec, moderátor, kuchař, producent, no ani to asi všechno nevyjmenuju. To poslední je producent vlastně. Ano, poslední. Ale bohužel ne ten přes prachy, ale přes tu kreativitu. Kreativitu, no ale tak, abyste měli představu na Primě, ty hlavní seriály. Ano, tam naše krásné seriály, na které se rádi díváte, zaplať pánu a za to děkujeme. No. Takže to bylo třeba Ohnivý kůř, tím jsem začal, Modrej kód, Slunečná, Zoo, no. Které teď jako končí, ale já vám prozradím jenom vám, že úspěšný seriál nemůže nikdy skončit, že třeba neskončí, že jo? No čeká se, až bude prostě malinko. A teď máme pro vás, pro fanšmekry, pro naše diváky, 22. října do éteru náš úplně nový seriál Kamarádi. Kamarádi. A ten je tak krásný. Věřím, když ho dělal já jsem úplně, no, tak... Ale abyste měli představu, Ivan je taky moderátor. Já jsem Ivana poznal tak, že když jsem byl kdysi na Primě s mojí maminkou, v takovém pořadu, kde ukazovali matky, co mají syny, nebo o něčem takovým to bylo, tak. To moderoval. Ivan byl jeden z moderátorů, no, počkej, ještě s kolegy. To byla Prima jízda. No, no jasně, jasně. Tak tam byl
Ivan Vodochodský, zkušený moderátor, který to dělal denně, a já tam byl jenom jako takový pozvaný host na čtvrt hodiny s mojí maminkou, že? No to si pamatuju, to bylo výborný, a to byl živý přenos. To byl živý přenos. A jeden čas ta Prima jízda trvala, člověče, to se nějak vysílalo dopoledne, pak se to prodlužovalo, a vím, že bylo období, kdy se vysílala celý den, takže my byli celý den. Ano. A bylo to živý, jako naživý. Živý, ne, ale on to zvládal výborně, pak jsme se potkali kdysi na Frekvenci 1, kde dělal unikátní pořad, že vařil v rádiu. Jo, ale, ale já jsem opravdu vařil. Ale on tam opravdu vařil, on tam měl kuchyň a já říkám, a proč to děláte v rádiu? Teď to nikdo nevidí. Nebo po mně říká to, ty lidi poznají, nebo proč to dělá v rádiu? No poznají, protože když předstíráš, že vaříš a že ochutnáváš, to bys musel být opravdu, já nevím, genius, abys to zahrál. Ale když to opravdu tam cítíš a jako ta slina ti tam jede, jako ono se to nedá zastavit, že jo? A teď o tom mluvíš, jak si dáš to masínečko, jak to krásně, to, no tak prostě to... No ale tohle se ozývalo v tom rádiu na chodbě, z jedných dveří šel takovej kouš jako z kuchyně a vozívali se tam tyhle jeho řeči, cítíte, jak ta omáčička a tak dále, ale já jsem říkal, proč tady je sporák a pánve a všechno. Ano, ano. A to dělal Ivan, unikátní věc. Ano, ano. Vařil v rádiu, kde to bylo jenom slyšet, to tenkrát nebyly ještě žádný videa. Nebylo nic. Tak... No a nedávno tady byl jeho syn, velmi talentovaný herec, který ho znáte taky, takže tobě dá se říct, se daří po všech stránkách. Já musím zaťukat, jak já říkám často, na to hovno, co umím, se mi daří výborně. Na to jo. Takže... Pak si pamatuju, jak si v divadle Kalich, tam si hrál a zpíval muzikálu. Ano, to bylo, vlastně všechno se mi takhle děje jako náhodou. To bylo to moderování, no. To bylo náhodou vlastně, že mi tenkrát volal Holas Karel z Čechomaru, který byl ještě neznámý, jestli nechci vyrušovat v televizi. Já říkám, no klidně, vyrušuju v hospodách, tak no, můžu vyrušovat v televizi. Že? Jak jsem přišel na nějaký konkurs, jestli budu dělat rušiče, tak jsem rušil a byl z toho moderátor. Moderátor. To samé bylo s muzikálem, volal mi Richard Tesařík jednou z nějakého flámu, říkal, hele, budeme obnovovat Krysaře, nechceš si zahrát s mojou Maďary, čemu oni se vás tady furt pletou, že jo, oba jste tlustý, jako nehezký. A já říkám, muzika, to jsem ještě neskoušel, tak proč ne? No a zkoušel jsem to a ono to šlo, že potom, no. No ne, tak a šlo to dobře. Pak se pamatuju, že jsem měl nějaký psychický problém, jak si dojížděl z toho Hradce pořád. Počkej, to jsem nemohl, to jsem měl úzkostný stavy a to se tenkrát ještě nevědělo, že se takhle jmenuje. Ano. Já byl vlastně průkopníkem tady. Ty jsi byl ty jsi to sem přitáhl. Mě to trefilo, to si pamatuju, jak dneska to byl nějaký 95. rok. Ale ty jsi bydlel v Hradci v té době. Hradci, a já bydlím furt v Hradci. On bydlí pořád v Hradci, ale v té době si na to zvykal, že bydlí v Hradci teprve. A do toho jezdil do Prahy a zvykal si na to, že jezdíš z Hradce do Prahy. Vlakem, a to jsme měli my dva společně, měli jsme tu, jak se to jmenovalo ta data, jak se to jmenovala ta kniha, ty jsi taky jezdil vlakem přece, jak se to jmenovalo? Já miluju vlaky, ale nevím, čím se... No taková ta knížka, nebylo to elektronický a tam ti vypisovali ty slevy. Jízdní řád, myslíš? Ne, slevy, to má taková slevová... A myslím, že máš už Alzheimera v nás předstihu. Na vlak, a to bylo výborný období, no. Jo, ale vím, že jsi z toho měl nějaký takovýhle... No z toho vlaku já měl z auta, měl jsem, tehdy mě chytli prostě stavy, kdy jsem umíral třikrát denně a všechno to bylo psychické a doktoři to nevěděli, to se tehdy neléčilo, ještě takovýhle věci, že jo. No a ty jsi to měl z toho, jak jsi takhle furt jezdil, z těch kolon nebo z čeho? No z toho a z práce a pak, když jsem vypnul, tak oni mi to pak po letech vysvětlovali, že ten mozek, když vypneš tu práci, tak on řekne, sakra, nemám co dělat, tak vytáhne ten šuplík s těma srágorama, že jo, a takhle to na tebe hodí. No, dneska jsou na to celý jako doktorský oddělení, na ty úzkostní stavy, na ty panické ataky, že jo? Ale před 25 rokama to nikdo neznal vůbec. Na mě koukali jako na hypochondra, že jo? No, to je pravda, jo, že jsi cimprlí. No, že jsem jako fajnovka taková. No, no ale tak teďko, a tohle to je teda jaksi doména Ivanova vařba jako taková. No, my jsme se nedávno shodou náhod, ani jsme nevěděli, že se tady potkáme, potkali před jedním řeznictvím v Uhlířských Janovicích a ono to vypadá, že Ivan objíždí řeznictví po celé republice, protože on má vynikající přehled vždycky, co kde je dobrý. To směl vždycky. Ale, já ani tam nechci jet, ale já takhle jedu. A teď najednou cítím, jak mi ten volant takhle jako táhne z té dálnice. Dálnice Praha, nebo Hradec Praha, že to je rovný. A mě to najednou, a najednou koukám, že jsem člověče u těch Uhlířských Janů, nebo tam někde. A už stojím se tím zřícím a říkám, tak já bych kousek tohohle, ježiš, a tohle to taky. A teď jako to vezmu všechno, ochutnávky, že jo. A teď vyjdu z toho řeznictví s tou taškou na rovnu a potkám, jak přijíždí Honza za tím s prázdnou taškou. To já tam jezdím na obědy, že jo. No, ale prosím tě, co jsi to přinesl? No a tak já jsem ti právě přinesl, to jsou všechno moje věce.
To já takhle vyrábím, já vlastně takhle relaxuju, že vařím. No to vůbec takže, nechápu. Takže třeba teď mám, vždycky mám takový období, kdy mě baví něco nejvíc. Tak teď mám třeba pečící období, že peču chleby. Pozval jsem takovýho šílence bezvadnýho, který má databanku kvasů. On má tisíce kvasů, je to Belgičan, jo. A tady je... Počkej, kvas, ty, když říkáš peču chleby, tak to znamená co? Že doma pečeš dva chleby, nebo co? No, že uděláš doma, jestli to těsto zaděláš s tím kvasem, necháš to prostě pěkně vykvasit. A jak dlouho to trvá, ten jeden chleba? Hele, to trvá, já když podle toho, jaký dělám kvašení, když chci rychlovku, tak je to den minimálně, když to, a když chci pomalý kvašení, tak je to 3 dny, to musí kvasit pomaličku, no, fermentovat v lednici, pak to upeču. Ale sežraný to je za chvilku, jako. No to, žraní umím, žraní umím. Takže to je chleba, to je pak chleba. Jsem ti nachystal, prosím tě, nachystal. Bramborajda. Je to si ale hodné. Je to pro tebe, protože vím, jaký máš ty kuchyní vztah, takže ano. Jenom odevřeš, vyklopíš, ohřeješ, zežereš. No to ohřívání je navíc. No to je navíc. To je, když chceš být Nobel, jako. Pak je tam houbovka, teď bylo hub, jako tak. Jo. Houbovka, jo. Krásně. Pak je tam, prosím tě, vlastno nožně šlapané kysané zelí vodouchovic. To šlapne... nevím, jestli je taková výhoda. Počkej, to je... To šlape paní Vodochodská, má je vypucovaný ty novinky. Tak to je si paní Vodochodská, to jsem měl napsat šlapáno, no, mojí paní. To tam, to tady je, no. Moje paní šlape zelí, no. Tady je. Vlastnonožně našlapané, ano. Ano. Pak jsou tady Vodouchovic kyselý houbičky. To je krásné. To je taky prostě, to úžasný, od tebe seš tak hodné. Pak je tady škvarkovka, to je na ten chleba, na máznou. Jo. Pak je tady... Gvančiále, ano, brž, lalok sušenej, podívej se na tu krásnou, na ten řez, podívej se, jak je to úplně, to zakrojíš a tenoučkej plátek. No já s tím umím, nebo? No už to jako umím. Můžeš i na teplo, jo? Na teplo je to dokonce lepší, z toho rozvine, jo? Jo. Pak je tady vysušená klobáska. No to je krásná. Krásná. A pozor. A to teď nesmí... A jak on to má i krásně tak popsaný, upravený všechno. Já počkej, to já takhle navařím, já většinou pátky vařím, Vodochodská jde chlastat někam a já vařím. A jo, ona pije, protože žije s tebou, pije, nebo no, proč pije? Má to holka těžký se mnou, no. Ale 35 let jsme oslavili a vydržela, jako vydržela. Takže já si pátek vařím, udělám to těch skleniček a pak to rozdávám, jo? To je krásné. Já to prostě rozdávám kamarádům a tak. Ale pozor, teď mám tady věc, za to mě doma zbijou potom. Já jsem v loni poprvé v životě zavařoval okurky. A tak se mě povedli, že jsem je nikomu nechtěl dávat v rodině teda. Rozdával jsem kamarádům samozřejmě. Takže jednou Dáša udělala nějakou pomazánku a já říkám, tam jsou okurky v tom. A ona no, a já říkám, no doufám, že jsi tam nedala ty naše okurky do té pomazánky. No, a co bych tam asi měla dávat? Já říkám, no to je pro návštěvy, že jo? To je pro hosty. Takže já jsem jako na tajnou uzmul letošní okurky. Prostě to seš ale to nesmí vidět, protože ani děti to nedostanou, tohleto. No, pak vystřihneme tohleto. A tady poslední kousek ze sbírky, to je jamón iberico, neboli iberická šunka, to je nejlepší šunka na světě. To je, jak dělají ty Španělé, jo. No, takže to je, počkej, tak na tom jsem jako ujetej 2 roky. K 60. nám jsem dostal dárek kurz krájení jamónu iberico, cortadore iberico. Já jsem do Španělska a tam mě to naučili tím nožem. Já to znám, tu šunku, to, no, počkej, jak no. to, ale neznám to odborně jako ty. No, takže takzvaný cortadore jsem, řezač ty šunky. Jsem jako asi, jsi oficiální cortadore? No, jsem asi jediný v republice, kdo to takhle dělá. To se krásně takhle vyskládává, to se učí tam dlouho. Ale jíst to můžu normálně rovnou do huby. Moje rukou. Počkej, právě, a že to dělám kamarádům, tady máš návod krásný, že to máš kladu lednice, a když to chceš konzumovat, tak to zaleješ celý v tom obale teplou vodou chviličku, aby ten tuk povolil, ten tuk, pak to teprve rozstříneš a ty jako plátek po plátku necháš to jako tak jako na tom jazyku rozpustit a vychutat tu žaludovou krásnou. To je zajímavý, ty když mluvíš o žrádle, tak vypadáš jako náboženský fanatik. No, to. Tak já ti to vyskládám. Ne, ale je to teda obdivuhodný, Ivane, moc krát ti děkuju, to je opravdu měl... nadílka, jak se patří. Hlídej to, protože měl jsem takovou práci to uhlídat vzadu, jo. Ne, to neboj se, to brhli ty hyeny hned, no, jako ne, prostě. No, to oni, a to je taková ta rádoby zdvořilostní fráze, můžu malinko si ochutnat ne, jenom a uřízne ti půlku klobásy. Ne, nikomu se dávej, prostě. Ivan se to doveze zky pěkně, jo. No, Ivan se to dovezu pěkně, ale no to ještě budu s tím dělat taky caviky doma. No tohle je vynikající. Protože to vyžaduje taky takový, ale je to zajímavý. Vlastně ti to závidím, že máš takový vztah k tomu vaření, protože tím pádem ti odpadá veškerá starost tím, co si dáš k jídlu, že? No to je pravda, no, to je pravda. A ještě to, že ti to dělá radost vařit pro druhý, to je obdivuhodný. Ale strašně, já pro sebe si ani nenamažu chleba, mě to jako nebaví pro sebe. No tak to smátám stejně. No, jo. Já nemám tu druhou fázi, no, pro ty druhý. Ale já mám takový tu...
Vařím a už vidím, komu to dám, jak, komu to rozdám. Ivan Vodochodský. Oni přijdou hosti, já to schovám. Schovaj to. Pak se nám někdo řekl, to bych rád ochutnal na tému ještě krajet chleba, ale... To ne. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adi Hajdu! Adi Hajdu, kdyby se náhodou někomu přihodilo, že by nevěděl, tak Adi Hajdu je slovensko-český herec, vynikající herec, známý herec a velmi oblíbený herec. Já jsem taky slovenský populární herec, lokální. A teďko je těsně před premiérou a já ho tady moc rád vidím, protože on bude mít teď... Víš, co to je? Strašný energie. Já vím. Ale on má teďko těsně před premiérou, kterou má ve čtvrtek ve Studiu 2, jmenuje se to Lež. A je tam jedna z hlavních postav, je Ari Ahden. Druhá postava je moje milovaná žena Ivanka. Tady. No. Po mesiaci a pol já takto vyzerám. Já zkoušám s Ivankou mesiac a pol. Já mám takýto režim, to nemám ani doma. Hokej je proti tomu, ano, Bago. Už před 10. sa stretávame o 9., aby sme si hovorili text. O 10. do 2. skúšame. Potom musím jesť, potom musím spinkať. Večernú skúšku mám a potom mi zavolá, či som už doma, aby sme si zopakovali text. On skúší dvoufázovie. Áno, a ona má, akože ja ťa milujem, že ťa vidím. Vieš, lebo, ja stále vidím Ivanku všade. Mne sa o nej zdá. A raz v noci sa zobudím a tam išiel film Kachyňov Dobré svietlo a tam som ju videl nahu. Som si ju aj nafotil, prišiel som za ňou, hovorí, Ivanka, strávili sme spolu noc. Nebola nadšená. Ne, ale její pracovní tempo znám, to je jako kombajnerka. Teda to je. To je jako tam se, no. No však aj s nami, aj Maťko a Janka s nami samozřejmě hrají. No a ona ta vaše hra je těžká textově, že jo? Ano, ono to je fantastická francouzská komedia, lež len ono to je... Na slově. Na slově to je postavené a tam jedno slovičko dáte preč a celé sa to zosype. Zatiaľ sa to len sype, ale my to dáme dohromady do piatka. Prosím tě. No ale co mě zaujalo... Jednak, proč je Adi? Ty seš Vladimír, ne? Ano. A proč si dáváš toto jméno Adi? Ono takto. Doma má volají Masox, slabší vývar. Jo. Já jsem byl čtvrtý syn. No, Ivan je spokojený. Kuchaři! Ale keď jsem byl v puberte, už mi hovoria, že knor aj so slížikmi. No a můj brat byl... Adam. Otec sa volal Adam a niekedy doma sme ho volali Adi. Lenže ja som bol v pionierskom tábore a ja som asi, ja neviem, som mal asi 13 kilo do 18 rokov. A mňa volali, že... Ako nedovyvinutej pořád. Áno, takto. Až teraz ma. Teraz mám dovyvinul. Teď to dotáh. Áno. A ono... Ma volali ušaté embryo, lebo som mal aj uši odstávajúce. Ja som nevedel, čo to je ušaté embryo. Tak som išiel za bratom. Brat, on tam bol vedúci. Brat, volajú ma ušaté embryo, neviem, čo to je. Tak brat povedal pionierom, to nie je ušaté embryo, to je Adi, lebo ja sa volám Adi a budete ho volať mladý Adi. Tak toto je taký trapný príbeh. Áno, a Ivanka povedala, keď bude trapný príbeh, mám spraviť fujaru. Toto viem, počkajte. Toto je slovenský príspevok ľudovej tvorivosti. Ale ja som koukal tak,
Vy jste s Ivankou hráli už v tom seriálu Vítěz, že jo? Ano. Ten měl jít na HBO a pak HBO odešlo, že jo? Takže to šlo na jiném kanále, to těsně před premiérou toho seriálu, že jo? Ano, ano, ale urobili jsme ho, nikto to neviděl. No. Taký slavný seriál, ale my jsme se tam s Ivankou, teda Řebek nás znal dohromady, no a zatím ona ma všade obsadzuje. No, to bys mohl dopadnout jak já. Je, už si ju zober, prosím, domů. Ale co mě zaujalo, že jo, tak tebe samozřejmě z těch slovenských seriálů znají na Slovensku ještě líp než Česku. A ty jsi tam hrál v nějakém tom seriálu v Dunaji nebo v čem nějakého elegána takového, nebo co? Takého aristokrata. No, aristokrata, tak, to musela být komedie vyložená. Tak ano, tak je to taký zkrachovaný aristokrat, všetko prehrál v kartách a tak ďalej. No ale má tam samozřejmě partnerku Zdenu Studenkovou, Emila Horvata, tak mě se tam dobře pracovalo. Samozřejmě. No a ty jsi říkal, že jsi to ale taky hrál, protože ty umíš výborně vyníst šaty, že to je tvoje specialita, jako nosit v oblek. Ano, toto, akože toto mi robí dobře, že ja keď si tam... Ale že tobě, ale jako, on ti to někdo řekl, že ti to sluší? A... Oni mi to povedali, hej, proto ma obsadili. Takhle nevypadá, že seš modeman jako zas takovej. Víš, co jsem si zobral z Bratislavy, tak toto je také trošku nevyžehlené, pravda. No, to je takový do vlaku malinko. Ale, a Ozetu znáš, Ozetu na Slovensku? Ano, v Trenčíně. No, to je tohle. No, já můžem se přihlásit. Na co? Jakože z modelka. Že bys chtěl být pro Ozetu? Jakože výběhová modelka. Jo, že takhle, bude. No, že bys byl modelka. Ano. No, zkusím tam prosím brnknout tě. Na to. Dobrý, no. Jestli, ale dnes bych chtěl vidět, jak tam vypadáš. Ty máš nějaký fotky ve oblečení v šatech? No, abychom viděli, jak vypadáš. Víš? A mám někde, možno ano, nemáš připravené, nemáš, dobré. Ale keď toto je pravda, že oblečený, oblečený. Ale raz sa mi stalo, že na javisku, najväčšia hamba v mojom živote, Šišková ma vyzliekla. Hrali sme odchody vlakov. To bol napísal to Petr Zelenka. Budeš hrať Šiškovu? Budeš, ja, dobre. Môžem to na ňom prezvieť. Nevím, koho si urazil víc, a to je... Anička teda. A ona, my znamenáme bývalých manželov a ona má prezlieka a jak má prezlieka, hovorí nejaké texty, ty sa pozeraj, takto sa pozeraj, tak. A jak mi ona prezliekala tie gate, tak mi vyzliekla aj trenky. A teraz, áno, a ty si stále dole, ty si stále dole. A namiesto toho, aby som si to zakryl, tak môj malý pocítil, že je na vzduchu. Dostal priestor a spravil som, že... Vtedy ona švenkla hore a videla, že... Zakričala. A ja si... Áno. A hovorím, čo kričíš, čo si ešte nevidela? To bol najväčší... Ja som... Potom sa nedalo hrať divadlo. A počkej, no a tak tohle... Na to, že by ste... Na to... Potom sa nedá hrať. Ty už prestá hrať Čiškovu. Ale jestli máš pocit, že tohle je dobrý antré dělat model o Zetě, nevím. Možná do teďka si šanci měl, ale teď to zavřel. A na druhou stranu ty všude zdůrazňuješ, že vlastně vy jste taková trošku obrácená dvojice, že tvoje paní je manažerka, že jo? Ano. Ona je manažerka pojišťovny nebo pojišťovny? Ano, ona je riaditeľka. Ona je ředitelka. Nějaká, ona mi hovorí, co robí, ale někdy nevím, co. Jo. Ona... Takhle, ty tomu nerozumíš, co ona dělá. Ano, ale já robím doma atmosféru. Jo, jo, takže toto... ty seš něco jako pejsek. Vlastně. Že jí vítáš. Ahoj. Tak se trepem chvostíkom. Jo. Ahoj. Vrtulku hrám, všetko. No ne, tak to je zajímavý, protože že jo, s tím často ty chlapi zápasí, že chtějí dominanci. To není tvůj problém. Já milujem, keď jsou ženu. Já totiž to mal jsem takovou mamu a babku. Ona je mantacká Němka. Oni jsou Němky. A teda už nesou, ale boli. A já jsem viděl ten model, že ta silná žena všetko dokáže, všetko urobí, všetko vie. A ten otec Bombilán len tak tam atmosféru robil. Jo. Ale je pravda, a byl tam denně? Denně tam byl? Niekedy nie, ale prišiel sobotu, nedelu domov. Jo. To je základ. A ja ale tiež, ja sa totiž to starám ale o domácnosť. Ja nakupujem. Jo. Nakupujem. No a co ešte teda, ako domácnosť? Počkej, jenom... to potom to je všetko, hej. Jo, to je všetko. Čili ty nakup... A obchod máte naproti, ne? Ano. No, no.
že tam dojdeš, ty nakoupíš, ano. Paní se vrátí později odpoledne. Já robím atmosféru, odpoledne. Ty vítáš u dveří. A nalije vám víno, toto těž vím velmi dobře robit. To umíš dobře. Ona mi něco hovorí. Ty tomu stejně moc nerozumíš. Nevadí. Ale ona to ví, že ty tomu moc nerozumíš. Vypočujem, ona si vypočuje, jak se já stěžujem, ale keď jsem se vyšel do pravy, hovorí, Adinko, dobrý buď, si tam na návštěve, nekrič. Jo? No, já kričím někdy, jsem neurotik, já si všiml, hej. No. No. Ne, to je ale hezký. Hej. Ono, jako máš svůj temperament, to je správný. Hej. No ne, ale tohle je zajímavý soužití, jako že ty seš tak spokojený s tou rolí, proti který se spousta chlapů bouří nebo bojují, aby v ní nebyli právě, že chtějí mít tu dovinu, nebo aspoň rovnou pozici nebo dominantu. No to mě, prosím vás, chlapi, kašlíte na to, nebuďte mačovia. Ty ženy všetko zvládnu, hoďte to na nich a potom robte atmosféru. To je tvoje, to je tvoje. Strašně smedný. Jenom taková ukázka. Já jsem ti zapomněl říct, že to je voda, víš? No, ale tak prosím tě, teďko, co obdivuju a upřímně a bez legrace, je ta zátěž, kterou musíš snášet, protože jezdit do Prahy a hrát v Bratislavě. Ano. A zase zkoušet v Praze a ještě hra, to je jako docela zápřah, člověk. Já nevládzem. No. Ale přijďte si to pozrieť. Ono to je strašně dobré, aspoň v náznakoch, teda ten se smejí tam nějaký lidi v náznakoch. Ale nejdůležitější je to, že Ivanka má obsadila, ano. Obsadila režiséra, celé to tam vedě, to zkušok. Tak já jsem ti chtěl říct, i na tohle se asi bude dívat. Ahoj, Ivanko. Urobil jsem fujaru. Na to nezapomeň, no ale tak ve čtvrtek je premiéra, v pátek taky, že? Ano, čtvrtok je verejná generálka, no, piatok máme. Prídu všetci z Bratislavy, jsem všetkých pozval. Jo. Prídu, hej. To nevím, jestli tam bude tolik míst divadle. A mají 600, většinou jsem to bral. No tak u té Bratislavy by se to mohlo vejít. Hej. Oni vlastně přijdou už všetci asi sem, lebo však Praha je asi tak třetí největší město Slovenska. Jo, já vím. No ale budeš si muset dát pokoj, protože tohle to ježdění a ještě autem jsem koukal, že jezdí s tebou, že jo, po zkoušce odpoledne. Ano. A na natáčení a takový, on je to zápřah. Ano, mal som aj Ivankina sestra mi aj vodiča dohodila. Jo. Ano, aby som si mohol pospinkať, oddychnúť. Doma projdeme, co všechno pro tebe zařídí. A ja řeknu, on dělal všude atmosféru, ako nebo co? Ja viem ešte, veľmi dobrá moja vlastnosť je spinkať. Toto ještě to umím taky velmi, ano, pěkně. To umím taky, s tím nemám problém vůbec. No. Ale je to zajímavé, co všechno ti zařídila. Až teď jsem si to blbec uvědomil. Ale ještě, ježišmarja, ještě při tom zkoušení, já jsem tam taky tenzný, strašně, on je taky neurotik, chudák toho, čo ho hrám. A já jsem mal vysoký tlak. Ano, já jsem zbadal Ivankou, sa mi zvýšil tlak, zobrala ma doktorovi. Jak jsi zjistil, že máš vysoký tlak? Sa mi točilo všetko, jsem byl taky rudej, tak si sa mi všetko točilo. Som strácal orientáciu, zobrala ma doktorovi, zbadal som doktora, tlak 120 na 80. Ja milujem doktorov. Ja vtedy sa mi tlak... Čo, ona te vzala, hneď te odvezla k doktorovi? Áno. Si vyskúšim doma. Tak chvíľu režisera aj chodil v bielom plášti, akože je doktor. To si skúsim. Aby ma ukludnil. By neřekla, co je zase, ak si lehni. Víš, to si ještě vyzkouším, no, to jsem rád, co jsem se všechno, to jsem ani nevěděl, že to bude tak zajímavý rozhovor s tebou tady. No, ale je pravda, že ona, když jí necháš všechno dirigovat, tak ona bude všechno dirigovat. Ano. A velmi rázně, pevně, odhodlaně a důsledně. Tak to vyzerám. Potom to, já myslím, že vypadáš docela dobře, když si zkoušíš už druhý měsíc. Ano. No. Jsi ve výborné kondici, konečně máš srovnaný tlak. No. Ano, jsem pod liekami.
No. Ale nie, ja som šťastný, že vás vidím, divákov. Ja sa teším na divákov, lebo tam nikto, len režisér tam stále je a dramaturga. Na skúškach. Na skúškach. No, to fakt si mi už nebaví furt pred nich hrať. Ja milujem divákov. Ďakujem, že ste. No to... No, děkujem, že jste tady, jako... No však to je kvůli těbe, však nie kvůli mě, však ty to robíš 20 rokov, ale... Ne, ale diváci jsou jako na ulicích, je jí plno, ale možná uchodit těsně vedle, že jo? Toto byla těž trapná příhoda, ide ještě jedna fujara, prepáčte. Děkujem, Trebo. Ady hajdu! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Helíková. Dobrý večer. Pokud o tom nevíte, tak Lenka Helíková poskytuje službu, kterou si můžete objednat každý, že jo? Ano. A je to nahý úklid. Přesně tak, jsem nahá uklizečka. Nahá uklizečka. Ano. Lenka k vám přijde. Ady, posaď. Ještě? Dělej atmosféru, sedni si. Já potřebuji upratať dušu. Já tě odvezu, kde to dělají. Ne, ale Lenka Helíková, nahá uklízečka, to znamená, pokud se někdo objedná úklid, tak vy k němu přijedete, svlíknete se do naha a začnete mu uklízet. Přesně tak. No. To řekl naprosto přesně, jak to funguje. Já ještě vám do toho trošku hodím vidle. To je dárek ode mě, takový netradiční. A moc bych si vlastně takovou přála, abyste ho rozbalil. Dobře, ne, tak já bych to udělal, kdybyste si to nepřála. No. Protože si myslím, že tuším, co by tam mohlo být. Máš tam dva. Nemám tu voucher na nahé služby. Já jenom něco domluvím doma a pak se vám ozvu, jo? Děkuju. Prosím. No, to je krásný. Tady jste teda v takových plavečkách a podpesence, ale... To je tak taková... Logicky tam nemůžu být jako nahá, stejně potom vlastně fungují i ty sociální sítě a tak. Já si vlastně myslím, že vy to stejně nevyužijete ten voucher, ale přesto všechno jsem vám ho chtěla vlastně jako dát. A myslím si, že Ivanka by určitě ocenila hezky vygruntovaný byt takhle před Vánocema. Ivanko by zajímalo jako gruntování, no a já bych se soustředil spíš na ten druh toho úklidu, protože mě to zajímá jako z hlediska pracovního zařazení a problematiky. Rozumím. Je to určitě nový přístup, ale jenom, aby jsme si to prošli, teda, kdyby na to došlo. Takže vy byste přijela k nám domů, vy budete potřebovat připravit nějaký ty prostředky čistící? Přesně tak, vždycky vlastně jde o to, že to je blbý, teda, no ale dobře, no tak čertovem, to znamená... Ale tak minimálně nějakou tu houbičku doma najdete, že jo? Houbičku, nějaký sapon... Vysavač doma určitě máte, předpokládám. Vysavač, no tak bych koupil novej, no a... Čili něco, čím budete uklízet, to vy sebou netaháte. Přesně tak. Přijíždím s kabelkou, jsem dáma, logicky. Netahám. Vy přijedete jenom s kabelkou, jo, to je správně. Ano, správný. Přijíždím v celé své kráse, takhle, jak mě vidíte, s kabelkou. Přijedete? No a teďko, vy přijedete a hned se začnete svlíkat, nebo jak to proběhne? Ne, ono... Aby to nebylo jak tělocvičně, nebo... Hleďte, tam jde i o ten jako timing, jo. No, to myslím právě, ano, no. Ten timing je hrozně důležitý, jo. A ono kolikrát i ten muž je někdy slečený dřív než já. Někdy je to fakt hodně jako rychlý. Jo, že přijdete a on vám odevře nahej už, jo. No, to se ještě nestalo, ale všechno jednou poprvé. Jo, ale helejte, není to úplně tak, že bych hnedka došla a do minuty byla nahá, to ne. Ne, to není správný ani, no, to by vypadalo, že vám je špatně nebo něco, no. A jeho by to ani nebavilo, je to prostě show, je to extravagantní úklid, je to něco jako jinýho. Jo, a vy si k tomu pustíte hudbu třeba? Ne, hudbu si k tomu určitě nepouštím, ne. No, ale tak vy už jste to xkrát dělala, máte nějakou zkušenost, to by mě strašně zajímalo. Stalo se, že jste někde uklízela, byl tam muž se svou partnerkou?
Hele, ještě se to nestalo, ještě ne, ale no, určitě jsou i tací muži, kteří by tam rádi měli tu přítelkyně nebo partnerku. Jo, ale ona jako... jim řekla, že u tohle nebude, no. Jako nic není nemožný. Jo? No ne, to ne, já nemluvím o tom, jestli to je, ale samozřejmě standardně nahý úklid je služba, která se dělá standardně jeden na jednoho. Jo, ale už se jsem... dělá jeden na jednoho. No, jsem jeden muž a jedna já jsem, že jo, takhle to myslím. Já vím, ale tak, kdyby on tam byl s paní, tak jako, co by tomu bránilo? Tomu nebrání nic, ale to určitě o nějaký jako domluvě a jenom, jak jsem tady vlastně říkala... Vy byste to chtěla vědět dopředu, jo? Určitě ano, jo, tak ono potom samozřejmě jsou tam nějaký i pravidla a tak a já to potřebuji vědět jako dopředu. Aha, ano, tak to bych měla znát ty pravidla, jo, protože já mám tak, účet je to... Prosím vás, hlavně žádnej kontakt, jsme bezkontaktní, bezdotykový, na nic, na nikoho se nešahá, máme tam odstup, vzdálenost. Jo, mluvíte o sobě, jako my. Mluvím celkově o nahých službách, jo, protože... Jo, bezkontaktní, no to je spousta lidí má pocit tím, že k vám přijde domů nahá uklizečka, že si můžete dovolit, že je to prostě ta nahá žena, dáma, která jako bude kromě, nějak vám kromě uklidu třeba poskytuje i jiné služby, že? Ne, to je omyl, ne to. To je omyl, přesně tak, protože koncept nahýho uklidu je prostě jasně jako daný, je to služba, která má svoje pravidla, bezkontaktní, bezdotyková. Ale všimla jste si, že je zajímavý, že jeden z hanlivých výrazů třeba pro ty lehký ženy je štětka? No, ne, ale jo? Je to zajímavý, jo? Že jo? No, jo, tak teda. Jakoby to souviselo trošku s úklidem. Máte tady štětku nějakou? No, tak dává to smysl, že jo? No, no, ne. Ale promiňte, já jsem skočil do řeči, pe mě schvátila tahle ta myšlenka. Ano. Ale máme nějaký pravidla, jste říkala. Ano. Čili je to bezkontaktní, to je mi jasný. Uh-huh. No a teďko... Vy teda, když přijdete, tak se chcete dozvědět, kde máte uklidit. Mm-hmm. Já bych vám řekl tady obývák a tadyhle ložnici. No a možná bych řekl, takhle bych chtěl vyluxovat, nebo já nevím co. Mm-hmm. A vy řeknete, dobře, tak mi dejte lux a svlíknete se teda. Jasně, a jdu na to. Jdete každopádně na to. Máme nějaký časový rámec a z toho důvodu jsem vám vlastně i já, Honzo, věnovala ten voucher na 2 hodiny. Protože ano, ta hodina je hrozně krátká, ta hodina je opravdu taková, že já svíknu se a už se pomalu jako, co se chce oblíkám. Takhle, to jsem se chtěl zeptat. Ta hodina je brutálně rychlá, hodina je nic, jo. Jak dlouho se svlíkáte? Hele, tak ty kontra je, že zima, tak přece jenom člověk má víc těch vrstev. No. To léto je přece jenom tak já bych si jako... vás objednal na jaře, no. Aby jsme z toho úklidu něco měli. Tam přijdete v zimníku s čepicí, ale... No. A já vás budu půl hodiny v předsíni vám pomáhat s oblečením, já vám potrčím kabát a tak. No, pravdou je, že v té zimě to má větší grády, jo. Zimě. Ono přece, jo, ono přece jenom, jak já si to vždycky tak jako potom způsobně odkládám někam na tu židličku, skládám, aby to tak jako hezky to tam... No, tak... teďko, máte v těch požadavcích teplotu? Určitě. Mám to vlastně potom i v popisku pořádně zatopit, protože jsem, no, pořádně, klasická, jako jsem tak... klasická žena, je mi pořád zima, studený ruce, studený nohy. No dobře, ale co to je pořádně, kolik stupňů, jako? 25 ideál. 25? No. To chodíte do terária už úplně... To abych v pondělí začal topit, pak v pátek mám na uklízečku. To je jako, to je docela 25 stupňů. Já mám ráda teplo. No, já jako, vím, no tak když tak chcete ženy, uklízet nahá. No a tak jsem křehká, podívejte, tak toho tuku taky nemám úplně tolik, co by mě jako hřálo. No tak dobře, no tak... Logicky tak... potřebujeme prostě topit. Ne, no dobře, no, tak to chápu, když to máte v podmínkách, tak to dává smysl. Mm. No, ale vy tam říkáte, že součástí může být ještě nahej pokec. Ano. Jo, to mě zajímalo. Vlastně doplňková služba. Doplňková. Ne, ano, ne každý klient chce uklidit, nebo jo, potřebuje takhle uklidit. Některý chce jenom... Nebo má doma tu Ivanku, takže to úplně nejde. Chápete? Jakože Ivanka musí do kina, nebo musí... Ne, nechal bych tu Ivanku teďka. No. Jo. Chápete? Dopadnu a gajdu a pojedu taky s někam na koronáře. Prostě ne, vždycky je to proveditelný. Nebo ten pokec ve finále je takový příjemný doplněk k tomu úklidu. No, protože že jo, já uklízím a my si povídáme, ono to k tomu jako patří. Ano. Je to ruku v ruce s tím. Ale takhle, než... ruku v ruce, je to bezdotykový, jste ano, říkala. Ano, ano, ano. A když jste řekla ruku v ruce, tak mě napadlo, bez ohledu na to, jestli jde o nahej pokec nebo nahej úklid, co dělají ty chlapi, když tam takhle uklízíte a on třeba je teda s váma sám a ruku v ruce jste tam takhle. To vás zajímá, co? Ne, to se ptám. Ne. No zajímá mě to, no tak mě to nezajímalo, tady nejste. Mě ohřívají oči. Ohřívají oči? Ohřívají oči. Jo, oni, že si ohřívají oči. No, oni ohřívají oči. Jo, tohle používal jeden můj známý tenhle termín. Pánové si ohřívají oči. Protože přijde jim uklidit atraktivní žena, že, na kterou se oni těší,
Takže už jenom to, že vás každý vlastně vítá. Já bym, ale jako co dělá? Sedí a vzdychá nebo? Kochá se. Kochá se. Kochá se. On se kochá. Parkety. Heleďte, mě na tom nahém úklidu vlastně baví, že každý ten úklid je úplně jiný. Jinak. A každý i ten zákazník to vlastně pojme jinak, jo? Jsou vlastně muži, kteří celou dobu zůstanou oblečení a tak jako opravdu koukají, jakož koukáte na tu televizi nebo v tom kině. A pak jsou akčňáci, co jsou prostě v cukuletu taky nahý a třeba uklízíme i spolu, jo? A ono vlastně jako nic není špatně. Počkejte, čili vy přijete s tím, on se svíkne, že s váma drbat podlahu, jo? Jo, hele... Tak ten je na tom hodně blbě. Zas mu to dělá dobře. Říkám, nic není špatně, je to určitě o nějaký komunikaci, o nějaký... Ne, no, ale tak ten nahej pokec jsme trošku... Nahej pokec jsme zakecali, přesně. No. Takže když nejsou doma ideální podmínky, nastupuje nahej pokec, pro který je úplně jako stvořený wellnessko, privátní wellness, hezká sauna. Ta se bukne a tam jdeme si nazí povídat do výřivky. Taky je to moc příjemná služba. To prostě, hele, nemusíme nutně jako uklízet, prostě ohříváme oči zase jako jiným způsobem. Vy furt mluvíte o ohřívání očí, jako, když takhle opakujete furt, já mám úplně vypálený oči, už jenom z toho vyprávím. Dobře, teďko, jak byste charakterizovala tu klientelu? Ty chlapi jsou starší, asi spíš, ne? Heleďte, jo i ne, a já vám tady vlastně můžu říct, že třeba mimo nejmladším klientům je 30, opravdu jsou to mladí muži. Jo. Ano, kteří jako hledají třeba ty partnerky ženy. A může to si typnout, kolik je mimo třeba nejstaršímu klientovi, což je opravdu... Žije? Žije? Ano. A to je přesně to, co mě na tom baví, ta pestrost. Ne, to chápu. Jo, jako taková ta diverzita, že není jednoznačně, jakoby je to ten a ten ale musí klient. Ale musí tam být občas, jako cítit asi nějaký pokus o dotěrnost určitou nebo takovej, ne? Není to vůbec tam? Vůbec ne. Hele, vůbec. Já to tady musím takhle jako... Opravdu? Opravdu, jo. Musíte aj na mě trošku zaklepat. Musím to tady takhle zaklepat, protože ti muži jsou strašně disciplinovaní, jsou skvělí, jsou neuvěřitelní. Konečné mě... objektivní posouzení, no a... Jo, a je to moc hezký takhle s ním jako budovat ten vztah a teďkon se opět vrátím k tomu mimo nejstaršímu klientovi, který mu je prostě přes 80 let a úplně jsem si říkala jako wow, to je tak jako hustý. Rozdávat radost jako pánovi, který no kolikrát jste u něj 80 byla? Plus. Zatím jednou. Zatím jednou. Ale nikde... Pozval se od té doby? Pozval. Pozval? Jo, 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 jo. Co říkal? S Bohem. Co kdybych chtěl v okna? Ty nemeju. Proč ne? Ať tak, viděj. Tak je to šnop. Jak si uklízíme. Tak to je kamarádka, no. Tak je to show pro jedny oči, takže okna nemeju. Okna ne. Okna ne. To by mohlo jako to, dobrý tam. To přenechávám jiným. No, ale a máte vědomost o tom, jestli to tady dělá. Vy sedí třeba v Praze asi, jo, ne? Nemyslím si. A já vlastně aktuálně jako nahá uklízečka jsem tady na trhu vlastně jediná. Jo. Takže... Co se chtěl zeptat, co jiný města, tak to už vůbec ne asi. No, tak uvidíme, co se stane dál. A zatím o žádný konkurenci nevím, jestli se mě ptáte. Nevíte. Mě ptáte, tak jako tady, vy to nabízíte na sociálních sítích a tak, že si vás lidi můžou najít. Jasně. Jako na houklízečku. Ano, přesně tak. A tenhle voucher třeba, tohle to je na 2 hodiny, jo? Ano. A mám to do 15. října? Mhm, máte to vlastně na rok ode dneška. Jo, to je 25, jo. No, já si to celý budu muset projít tohle. Lenka Helíková. Dámy a pánové, teď tady mám velmi cenou a velmi čerstvou návštěvu dvou mladých studentů nebo absolventů, který studovali filmovou školu v Písku, kterou mimo jiné podporuje televize Prima, kteří se vrátili ze Spojených států, protože tam vyhráli studentskýho Oscara. Pavel Sýkora a Viktor Horák.
dneska opravdu přiletěli z Londýna, po tom, co si ve Spojených státech, nebo se to přebíralo v Londýně? V Londýně to letos bylo. Přebírali v Londýně, ale to je studentský Oscar, jako to je skutečně udělovaný regulérní Oscar akorát pro studentské filmy, že jo? Přesně tak. Tady máte z toho přebírání a vy jste to dostali za svůj absolventský film? Ano, přesně tak. Krajan, že jo. Já jsem tak zhruba četl, o čem to je, ale to bych tady neprozrazoval. Ono snad to teda bude k vidění, protože já myslím, že naposled takhle vyhrál Oscara Ropáci, nebo co to bylo v Česku? Poslední byla vlastně dcera od... Dary Kasčely. Aha. Předtím to byla ještě... Marie Dvořáková. Marie Dvořáková. Vzpomínám, bude k domnikologii. Tak to já mám. Tohle je vlastně čtvrtý Oscar pro Čechy a zároveň první Oscar pro naši školu, Filmovou akademii Miroslava Ondříčka v Písku. A zároveň je to také úplně první hraný film český studentský na Oscarech. On je hraný a taky jste vyhráli zlatýho Oscara, že jo? Oni dávají stříbrnýho a bronzovýho ještě. Přesně tak, dávají se. Já tady ještě máme pro vás dárek takový z naší cesty do Londýna. Neměli jsme moc času, protože jsme přiletěli přímo z toho letiště, takže na suvenýry nebyl čas, jo, ale aspoň byla taková malá drobnost. No. Ono možná to vypadá, že jsme se sem k vám chtěli nastěhovat, ale my jsme akorát z letiště rovnou jeli sem, takže jsme úplně neměli čas. Ne, ale ještě. To je ohromný úspěch a není to žádná senda, protože tam těch soutěžících je hodně. Je pravda, že samozřejmě my jsme tady zvyklí na toho velkýho Oscara a tak dále, ale on ten studentský, to je velmi prestižní z oblasti té studentské tvorby taky a je to, si myslím, dobrá předzvěst pro českou tvorbu, když vyhráte Oscara. Vlastně to je hraný film, že jo, tam hrajou dva herci v jednom prostředí. Jak dlouho trvá ten film? Je to 25 minut. 25 minut, no, takže to je absolventský film. A teďko asi bude možnost to tady v Česku vidět, ne? Určitě. Teďkon se hodně lidí o něj projevilo zájem to a bylo vidění, takže doteďka ten film nikoho nezajímal a najednou... A co jste tomu říkali, když jako jste se dozvídali, jak postupujete? O to chvíli trvalo, ne? No my jsme zjistili asi někdy v červnu, že jsme semifinalisté. A už to byla pro nás velká věc, ale my jsme hlavně netušili, jsou to ty praví Oscaři. My jsme si to totiž přihlásili s tím, že to jako je nějaký festival, který si jenom hraje na ty Oscary, protože přece jako by to nebylo tak jednoduchý se tam přihlásit. Že to, takže vlastně my jsme si mysleli, že to je jako jenom taková, tak jsme to ze srandy přihlásili. Pak nám přišel e-mail, že jsme teda jakoby semifinalisté, congratulations, a my jsme to tak jakoby hodili za rameno, že vůbec prostě nás to nezajímá, tady nějaký ten fakeový festival. Jo. Ale potom se nás teda asi už jako týden potom naháněli, ať jim teda odepíšeme na nějaký ty maily, tak jsme si to prověřili a zjistili jsme, že jsou to teda praví Oscaři skutečně. Tak. No, ale tak to je krásný úspěch a samozřejmě nejen váš, ale i té filmové školy v Písku. Rozumím. A my doufáme, je to první Oscar pro píseckou školu. No tak ona není taky zas tak stará, ta písecká škola. A na druhou stranu, já v tom vždycky vidím dobrou předzvěst pro tu budoucí kinematografii v Česku, takže se budeme na vaši další tvorbu těšit. To doufáme. Pavel Sýkora, Viktor Horák. Dámy a pánové, já vám děkuju za pozornost a pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně a Lenko, my tady teď uklidíme.